Já to do té armie hodím sám. Ty. To je Streets of Dalaran, jo? Streets of Dalaran. Tak já teda přehodím hru. Tak jo, tak přátelé, budeme se podívat společně na pokračování The Great Heist of Dalaran. Jsem zvědavý, jak nám to půjde. A pravě by ta kapitola měla být už daleko těžší, než ty předchozí. A tohle to je ta část Lazul. Ta druhá byla s Hagátou. A s Togvaglem. Okej. Tak a máme tady dva nový charaktery, to je Kryziki, to je ten Setralis a potom Judora. Takže čete, vyberte si, chcete Judoru a nebo Kryzikiho. Pick one. Všichni chtějí Judoru. Pasy krve dvou lidí, okej. Tak, co pak má Judora za hero ability? Degramaster Yoink. Dej si do ruky náhodnou kartu z jiný klásy a Cutlass. Dej za dva do Unleash Minions. Takže to je strašně broken, to je. Ok, let's go. Tak, co pak má za balíky? Toto je nějaká, jo, to je prostě pirátská Roguna. Tohle to je kombo Roguna. Tohle to je nějaký, jo, to je normální meta Roguna prostě, akorát s Benítem. A tohle to je random, jo. Ok, let's go. Tak to mě teď teda zajímá, jak tam to bude. Jo, Kizzy, to je ta typka z toho barbershopu z Dalaranu, že jo? Tak jdeme na ní. Judora versus Kizzy. Tak, to jsem zase tady, k nám to půjde. Things are about to get messy. You could use a little off the top. Aha. To se necháme asi celý, to je moc pěkný. Jedem. Za každý patro jsou tři peky odměny, ano, přesně tak. Have you considered going purple? It suits you. The streets are narrow. Počkat, cože? Stalking in dark alleys is our specialty. Jo, takže tohle to je ta abilita toho patra, že teda jsou prostě jakoby stísněné ulice a my můžeme hrát akorát 4 miliony, jo. Okej. Okay. To je hodně zajímavý. Judora, my favorite mercenary. Great fortune will be yours should you outfox our foes. Outfox our foes. Já už jenom čekám, kdy bude konečně nějaká přilitka špatných vtipů od těch vývojářů, jo. Vtip, který byl, u minulé kapitole bylo Violet Holt. I guess Violet Holt will hold. A teď já si říkám, Ježíši Kriste, tak to je snad úplně nejhorší vtip, co jsem kdy slyšel. A vrát, že pak jsem si vzpomněl na vtip o pavoucích, jo, takže. A vycházíme to ještě? Jo, vycházíme to. Mhm. Tak, to byl extrémně těžký první boss. Tak já zajímám, jak se nás čeká dál. Togwaggle's dice are loaded with bad mojo. Tak, Scepter známe. Togwaggle's dice, na konci tvýho kola zrandomizuj si mana kost všech karet v ruce.
Elixir of Vials, spely stojí životy místo many. Zkusíme to. Chcete vidět Dice, co? Taky mě to zajímá. OK. No a teda na základě toho prostě pikujeme drahý karty, protože Kingsbane. Tak to je člověče asi zně na plánu, no. Jako Bane je... Oh, fuck it, máme tady Marina. Marina je zábavnější. Počkej, Tiara Blit, to je... Jo, to je barmanka z Heroes... Jak se jmenuje ta hospoda v Dalaránu? Heroes Inn, jo. Zdáme kdy tak, pane žalud, děkuji pitíčko. Jo. Takže mě je úplně jedno, co já pikuju, protože to bude stejně randomizovaný. A uvidíme, jak to dopadne, no. Aha. Tak, a kdy to je? Na začátku, nebo na konci kola teda? Na konci kola, takže Snake a jedem. Ready for action. Aha, okej. Crazy like a fox you are. Tavern's a bit loud to be running your mouth off. Aren't you a salty one? Tavern's a bit loud to be running your mouth off. Ona má úžasný hlas, ta Judara. No, that's a nice shot. Tavern's a bit loud to be running your mouth off. Without ya. Tavern's a bit loud to be running your mouth off. Must be a bit seasick. Tavern's a bit loud to be running your mouth off. Tip your darling. You can scatter. But you can hide. Tavern's a bit loud to be running. Tak už to necháme. A jdem pokračovat. Tak. Tady teda čevin dáme. No, tady prostě strašně jako zabijeme a jsme v pohodě, ty jo. Don't forget to tip the toren, přesně jak říkáš, no. Cool. Zase v pohodě. Když má dcera sex s tátou a je z toho potom dítě, je ten táta toho dítě, je ten táta nebo děda? Na to bych se člověče zeptal Ondry Vlčka, hele. Věřím tomu, že on je lepší expert na toto téma než já. No, máme Dice, takže pikneme tady prostě tři legendárky a jdem, že jo? Nemá smysl asi řešit něco jiného. Tipsy obran. She's a portable portal party, jako PPP, jakože má 3P. OK. Tak tohle je charakter, který vůbec neznám, teda už. Things are about to get messy. Tomu věřím, no. PPP jako pěkně blochá prdel. Tak jako pořád něco, že, Alexandre? Are you a salty one? It's my party and I'll crash if I wanna. Ježíš, ta má výborný hlas. Je to vůbec slyšet, čete? Tak koukám, že Lich King je balanced, jako no. Lich King je koukám balanced. Mana rezervoár. O, oh, Edwin za to je taky v pořádku, že jo? Spokojenost. Dvanáct, šestnáct, máme letal? Máme letal, no. Cool. Jako, to byla docela rychlá jako hra. Ta Dice je docela unbalanced, bych řekl. Jako, docela hodně unbalanced. Tak, a jdeme, jo. Krabice, random treasure, Splendor je 5 treasureů, který se zamíchají do balíku a potom Master Scheme. Ale,
Nejlepší z toho je s kým, pikněte mi něco. Vidím tady dvakrát s kým v chatu zatím. Co máte další, jakoby, co byste chtěli vidět dál? Vidím tady jeden Splendor a samý s kým jinak, jo? Dobře. Nemáš prostě místo na bordu a to je člověče dobrý point, to mi vůbec nápadlo. Hele, dvakrát Isera, jedem. Prostě bereme fakt jenom drahý karty. Bartend do Tron, to je ten robot, který byl taky v Heroes Innu. Somebody you want to go where everybody knows your deck. OK. Interesting. Já jsem myslel, že to je animák. Don't get many living in here. I'd be lost at sea without ya. I normally serve mechanical types here, but I always welcome new business. Tak to do toho robota si to nepamatuju. A to mě zajímá. Takže. Redukce životy. Oil's tasty, but try not to get any on your cards. Error, yeehaw, not found. Čověče, přemýšlím nad tím. A asi tady vyhodíme toho piráta, protože já stejně potřebuju co nejdražší karty v balíku. Big decisions can be tough. Go ahead and sit for a spell. Já se dám životy. This one's on the house. We can't eat it anyways. Go on now, get. Interesting. Timothy Jones. Timothy has never dusted a golden, not even once. Já jsem vám to říkal, že máte disovat zlatý karty. Za dvě many, udělej z miliona zlatýho a pokud je zlatý, tak mu dejte 4-4? Wow! Tak to mě zajímá jakoby, jaký to má efekt na heroiku potom. Oh my, that outfit. You could use something new. Aha. Yes. Say one word about my hat. I dare you. Are you a salty one? My, oh my. You keep running your mouth. Maybe I could find you something more. Beautiful. At least you've got some bling on you. Počkat. Banana split. Dej minionovi +2/+2 a vylej dvě kopie. Overpowered. Za nula many, pokud zahraješ jakoby kartu, tak ji replayni. A švýcarák. OK. Interesting. Poprosím nějaký levnější menion, děkuju. 868. No, takže tam hra je tu zoluje tematický, ale bez targetu to moc jako nedělá, teda. Jo. By the way, ten Timothy Jones, kdo to sakra je, tyjo? Já se to nějak nemůžu vybavit za ráno. Konečně. Dobře. Tak, tím se to ještě vydešlo teďka. Jo, a funguje to. Ono se to jakoby prohodí a pak zlevní.
restrictions offline. Harvesting servos engaged. Valanir. No na ten heroik se na to opravdu moc netěším. To bude asi dost zajímavý. To je sranda. Jako tady vedle čtu náš Vanilla Discord a jako tady je Honzaj. Celá horda je frakce migrantů. To je normálně výborný téma tohleto. Tak, Jadeové a Pillager. Gallivix, Liliana, Halucinace a Greenskin Raider a Kingsbane, jo. Já mám tady prostě asi Gallivixe. Liliana je zajímavá. Albin Eastov, friend foe, he's on a Beastly Rampage. OK. Dej za jedna až tři do třech náhodných minionů. OK. To je dost damage. Eudora versus Albin. I'm the sharpest blade in Talaran. Care for a hands-on demo. Prosím si nechat hlavní karty. Jsem hloupák. Aspoň zahraju zase toho Snakea. Aha. Tak tohle by mohlo být docela problém. Jako zatím to vypadá, že ten randomizátor funguje tak, že vám z toho jako neudělá prostě nula manový legendárky, no. No, člověče, nefunguje to tak moc, no. Ty krása, Edwin, jo. No já ho zahraju, prostě já potřebuji něco na stole, no. Máš unlock? Jako je to možný, no? Sneed? Tady. Tak a taky by to chtěl nějakou další legendárku. No a tohle to už je v pohodě. To by i Seraph Reaper a potom na stůl ze všim. No. Ne. To zase nebyl jako víc. Tak Nightmare je krásná. Tak jako dá slice and dice? Ne, dá nějaký 4 drop na stůl. 5 drop? Nekryjom je, ale jo. Čau, jít také nečus. Krásné to je, to jo. Co to je za bordo na tom stole? To jsou stánky a prostě jakoby reprezentuješ to, že bojuješ v těch uličkách Dalaránu, kde Dalarán je prostě něco asi jako centrum Prahy, jo. Všude prostě jsou krámky, v obchody, je to fakt totální bordel. 10, 11, 28, počkej.
To je 3, 13, 17, 22, 24. Není to letalo, člověče. OK. Tak, zabijeme si ještě kola. Aha. Tak už je to konečně letal, tohle to je 7, 10, 20, 20 máme. Takže. Ježiš, to jsou takový píčoviny, to je úplně neuvěřitelný. No a teď už to konečně vychází, ne? Nevychází. No jdem do toho. Vychází to dokonce i přes, tyjo. Prince's ring calls to you from the grave. Take it. Takže přátelé, Prince Arthasův prsten a nebo elixír ovim. Mám z toho chuť, jestli doma jezdíte elixír. Dva nebo tři, dva nebo tři. Jo, všichni chtějí prsten prostě, jo. OK, let's go. Jestli tam bude zase Blaystorma, tak budu fakt naštvaný. Oh, Mechatun, Ziliax a Shredder. Ale pak jsou tady dvakrát boom. Legends, přesně. Tak tohle je remove, tohle to je at all enemies. Remove all friendly minions. OK, tak je vyhodíme všechny čtyři prostě. Calm it down. No reason to get rowdy. Tak, teďka se je všechny vezmu. Tak a dáme reduction. Good luck. Cool. Is something burning in here? A dáme prostě ten backstep. You don't have to go home, but you can't stay here. Sky Captain Smix. The only thing bigger than his mustache is his broadside. Dej za dva do všech minionů. Jo, a jde to jenom jednou za dvě kola. Jednou za tři kola. Jo, jednou za tři kola. To je pěkná abilita, člověče. To je zajímavý plán, že by Blizzard normálně dali do hry ability, které by se chargeovaly třeba. Sky Captain Smiggs. There's only room for one captain on this ship. Fancy ship you got here. Tak, to nechcem a necháme si tohleto a jedem. Krásný start. What did you say? I can't hear you. Yes, Marin za nula. Tak tuto tu kartu jsem na boardu nevěděl, tak třeba 4 roky, ty jo. One for all and one for me.
Takže Claude, ještě jednou se řekneme, co dělá Arthasův prsten, jo. Dělá to to, že máš jinou abilitu, debile. A ta abilita aktuálně není jako vůbec špatná. A já tady pingnu tohle. A jdem. Isera, jak je, to je pěkná ruka tohleto. Rip Isera. Rip Ultra Elemental. Rip Ward. Ach jo. Zarok z Krauna. Oh shit. Oh, cannon fire! Side effects? No. Co dělá ten Shadow Sensei? Když si dal tuto jmenuje plus 2 plus 2. Jasně. Docela kombo, ne? Docela kombo, ne? Double shaku. Tak a funguje to pořád stejně, takže když zautočím, tak jsou náhodnou kartu z protivníkovy klasy, jo. Urzatron. Flark. Může být. A nemá nic na ruce, jo. Nemá místo. Nemá místo, takže Galivix. Ty, to je hrozná prdel tohleto. To je akorát zaspeli, takže jedna, no prostě jdeme face, to nemá smysl to nějak asi řešit. No a tohoto zabijem, když se odstřelíme toho Galivixe a já tady pingnu toho pačese prostě. Cool. Jako tady je takových možností, co se dá dělat v tomhletom jednom kole. Aha. That's all we've got. Playdead, ty vole. I dream and the world trembles. Lol. No? Zatím tohleto je teda celkem easy. Je tady někdo v chatu, kdo taky teďko hraje a zkouší? Už jsem to hrál, okej. Tak, jdeme pokračovat. Guru Bashi Hypmon, Sonia, Corpsaker. Mechatoon, Velp Shredder, bez nám Mechatoona. Vasno! Vasno? Německý troll. Distrollwater Shaman is into Undertows and Overloads. Tvoje spaly s Overloadem se kastě dvakrát. OK. Eudora versus Vasno! Vasno! Německý troll jako WTF? No jako vas, jako vas, jako vas německy, chápeš? A pak jako no, jako prostě, jako že není. No, to je jedno. To je složitý, to je složitý. Já jsem dostal Valyrie abilitu. Ty vole. Výborně.
Так, два гра Сплендор. Takže henchman, a potom jasně, potom ten prsten, který vyvolává pět legendárek, švýcarák a dvakrát s tiktou. A zatřebujete dva pětka ve steltu, když mi někdo zautočí, stýlni protivníkové karty, kartu do ruky, z ruky, ty kráso. A ten druhej? A ten druhý jako nevidím. Já už vidím. Grby patron, case study, to je tak Westrevarda a potom time walk. CD a dupla Draspogry Fire, jasně. Tak hustý. Jo, a on se to skopíruje za ten originální manakost. Tohle je hloupý, tyjo. Myslíš, že je reálná mechanika, tvůj super musí zahodit kartu a potom vezme se zpátky zahozenou kartu? To by... No, jako, to by museli asi už Blizzardi konečně implementovat ten hřbitov, což se zatím myslím, že... Jako není k mání. Jaká je nejlepší abilita z toho prstenu? No tak rozhodně ne tohle, jo. Jako, cokoliv, co dává damage, tak je lepší než tohle. OK. Shall we make a storm? Tak, Thunderhead má místo. Ancestral Knowledge. A on si teda teďko lízne prostě čtyři, jo. Ty vole. Attacks a hero. Nic menšího tam už nebylo v té ruce. Tak. Já teda zkusím jako na jedno kolo nějak zamknout, aby prostě zautočil do mě, což teda, já aby tradoval. To se teda koukám podařilo. Shredder. No a takhle teda, lucky za tři, ty vole. Jo. Doomhammer's Finders Keepers. Počkej, on se jako dá jako za 14 do hlavy, jo. Dobře, to je, řekněme, jako zajímavý efekt. No, tak Fur Reaper nebo Shredder. Tak doufám, že nemá Hex teďko. Vlastně je hrozný cancer, dvakrát prohrál, už se s tím bavit. Jo, takže teda beru to tak, že je vlastně jako hrozně těžký, asi evidentně. No zatím to tak jako vypadá teda, takže... Doktor Boom je zajímavý. Jako tady debilní je to, že já mu rozbiju miniona a prostě dám mu do roky dva spely, no, takže... Zase zkusíme to nějak jako zázračně vyhrát, tohleto kolo ještě. Takže má jako letal. To je dominiona. Ne?
Okay. Výborný bomby a další Stormcrack. Wow. It'll all be over soon. Safety restrictions offline. Harvesting servos engaged. Toto to vypadá úplně nevyhratelně tohle, ale jako buď to fakticky nemá na ruce žádný přímý damage, jako je lava burst, anebo prostě má akorát naprogramovaný ten bod, že nemá zaútočit. To byly dvě vulkána? To bylo za 30 teďko. Oh shit, ok. Ty pičo. What? Tak, přátelé, jo. Amara. Ama fucking krát. Ty vole. Já jsem radši dvě. Fuj. No a půjdeme do fatigu radši, Půjdeme radši do fatigu. We are safe now, přesně tak. Jsme safe, přátelé. Jsme safe. Ty vole, to je strašný pain, toto ten boss. To je jako ten starý Voodoo Master Vex, který byl v Dungeon Runu, akorát, že tady tohle to je akorát pro něj, a jako... Jako ty vole, jo. A nahoru jak máte split třikrát, ty krávo, tak to radši neříkejte. No už jsme to řekl, jako, ale... To je hustý, to dá. Takže Beaker Lighting. No a dáme jako tady co takhle asi Fork Lighting, no. Jako mě je to fakt asi jedno, já vlastně nechám bych fatigovat. No, prstínek. Aha. Cool. I got this. My jázíme tři a pak jich tam máme víc. Tak, raz, dva, tři. Vanguard.
Tak. Nenechám se vysmát, jako. OK. Jako začíná mít fakticky pocit, že jediná správná strategie je prostě to bose fakt vyfatigovat. Prostě i teďko má takových resursů, že je to fakt jako špatný. No, vyhráli jsme. Die, insect. To se v pohodě valuju tohle. Sordepe, děkuju za resu. Díky, kámo. Díky. Teďko ti dá zem týmem a Hexem. No já jsem ještě Hex neviděl. Ono je možný, že to v tom balíku jako naschvál nemá, ale... Jdu na ústy, já. To je jako ty rakové nedávají damage do face, nebo co? Asi, jo. Okej. Ty vole, kámo, to má víc vlku než Jon Snow, ty vole. Dupla transmogrifier, ty vole. Ne. Že měl akorát jednoho, jsem se byl na splet, no prostě. Jasně. Tak, to jsou dvě stormy. Už pálíme? No, a zrovna kola, jdeme dál kolo navíc, no. Kámo, to jsou nejhorší ragové ever prostě. Já mám na stole čtyři ragy a už 6 golemů můžu zabít. No. Víte, co je lepší než jedna Amara? Dvě Amary. Tak, ještě něco? Be still. Tak. Tohle byla ta nejvíc close hráte, jo, prostě. Jako s jedním životem na 40, pak na 40. Tak, Hyper Blaster. To je ta zbraň, která zabije 5 minionů. Potom Overpowered. A to je teda, že když zahraješ kartu, tak ji zahraješ znova. A pak Buxa. OK, čete. Je to na vás. 1, 2 nebo 3. Dopikujeme to nějak zajímavě. Vidím tady pár, dobře, spoustu jedniček. A hodně, a pár trojek, no. Je OK, je to easy. Takže Blaster. A Legendy. Let's go, Legendy. Možná s kým bychom se mohli vzít. Vezmeme se radši s kým, kdyby tam byl náhodou nějaký fatigue boss. Kapitán. Kapitán Hannigan. Stráže.
tohle to je parodie na tadyho Pratchetta? Guards, guards? Tuší aspoň někdo v chatu, o čem teďko mluvím? Guards, guards? Aspoň někdo? Aspoň jeden člověk? Oh jo, je to tam! Moje krev je v chatu. Je to tu. Přesně Elanius, kapitán Elanius. Ať je kapitán Elanius. Tak jdem na to, necháme tu ruku. Let's go. Transmutace je zajímavá. Proč má tu abilitu jakoby žlutou, jakože ji musí zahrát? OK. Stealing Dalaran? What a preposterous plan. Together. We will not be divided. Půjdem na bord. Začínám se docela bát. You made a big mistake making trouble in my jurisdiction. Okay. Two arms. 85 životů. Ještě žádám ten s kým. Oni to mají průtokově? Oni to mají průtokově. Tak. Vytraduju. Jo, takže trade. Takže to je úplně jedno. OK, tak champion třeba. A můžeme vzít třeba tohle? No dobře, no, tak pták to není moc dobrý, ale dá se to. Wow. Slibujte fishes do buzarda do prolizu do Bukarest. To už tam nemůže být ani víc random tohle. Aha, Enchant of Blossoms. A tradujem. Kolik má karet? 19 ještě v balíku, jo. Tak, začíná to být docela v pohodě tohleto. Zatím se mi dokonce moc nelíbí, Herx tě bude pain. To člověče musíme ještě zjistit, no. Jako teda ten Vasno, ten Němec, tak teda byl těžký už takhle jako svin, takže och, to snad ne. Dáme jenom Iseru. Dáme jen Iseru a nebudeme ani tradovat teďka. Počkat, cože? Plus dva na každého friendly miniona. Cool. Naštěstí to mám jak vyndat. Jdem na stůl, to nemá smysl to asi řešit, ne? Wow! Malorda jsem už dlouho neviděl.
Pamatuje si také, jak ten Emperor's zlodivácí efekt na konci kola trvala moc dlouho? Jak to myslíš? Jako ta animačka, že trvala dlouho? To je pravda, no. Ten JP to jako bose nějaký mým, já ti poradím, čověče. Celý Hearthstone je hrozný mým. Plesk. Ty vole, Primordial Drake. Tuto kartu jsem teda vidět fakt nemusel. Tak. Takže, druhý alarm teďka. Hatchling a Creeper, cool. Tohle bychom už měli dotlačit. Fuck it. Nebudeme hrát nic teďka. Možná, že můžeme tady prostě jakoby proměnit. No, to je úplně jedno. Tak, alarm a teďko to je 20 na stole a je to GG? Ještě není. To je 15, 20. Kontrakt, pojď. Dobře. Kontrakt je stejně GG. Cool. Tak teda bylo to docela... Bylo to daleko těžší, než jsem si myslel teda. Ale máme to. Jako, fiu, ty vole. To je dobrý plán, člověče, nahradit. Tak. Chapter 3 for cleaning the streets. Tak to bylo krásné.